začíná pohádka o popelce. Já jsem Popelka. Popelo, co to tady děláš? Jo, co to tady děláš? Chystá se bál, tak mě musíš ušít krásný šaty a udělat paruku, abych se princi líbila. Na to ti prdím. Co jsi to říkala? Ale nic, sestřičko. To je pryč. Ubíhal čas a už byl ples. A Popelka zůstala sama doma. Ach jo, já bych tak chtěla na ples. A nebude nic říkat, Dingus. Nic nikde nedělá. Ale to tam je všechno slyšet. Já jsem tvoje šudička. Cože, moje sudička? A takže kdybych si přála jet na ples, tak bys mi to splnila? Jo, tak mě udělej krásný kočár a asi ještě nějaké hezký šaty. tak jo. A Popelka jela na ples. Když tam přijela, všichni na ní koukali. Hlavně princ. Já kousnu tě do zadku. Já potřebuji Hlavně princ. Tak spolu protančili první večer. Když Popelka přijela domů, hned usnula. Hned ucítila, že se tady někdo prdnul. Pak přijeli Tata, sestry. Pak přijeli její sestra Kedlubná a matka Vymolenice. A bušcajk. A byl tady bušcajk. Vymolenice. Když přišli, A přiběhla i kočka. Jak se jmenuje? Ta jeho kočka. a Jak se jmenuje ta jeho kočka? to není pažák. Jak se jmenuje? A zlobili se, že není uklizeno. Popelo! Jak tu, že není uklizeno? Já nemůžu najít nálepku. Matko, ty už se na to křičení vyprdni. No, co? Cože, že není uklizeno? A promiňte, já jsem neuklidila. Já jsem čuměla na telku na hokej. A pak jsem si zapla jsem pak si jela všechny díly Twilightu. Co? Ale ty hokej nesnášíš. Já taky nenosím. Tak už to neřešte, prostě jsem neuklidila, poklidím zítra. Sakra, já to budu řešit. A tak Popelka slíbila, že uklidí. Sestra s matkou zase odjeli na ples a Popelka pak, když přijela Lamborghini autem sudička, tak jí zase dala nějaké krásné erotické šaty a Popelka šla za princem. Protančila s ním zase celou noc. A pak zase přišli
sestra domů z macechu a zase se zlobili, že nebylo uklizeno. Popelka se vymluvila tak, že říkala, že byla nakupovat. Macecha jí to moc nevěřila. A třetí ples přijela Popelka a princ se jí zeptal. Jak se jmenuješ? Já ti to nemůžu říct. Víš, to je tajný. A proč? No, protože já pracuji u FBI. Díky. Popelka protančila s princem celou noc. Najednou začala odbíjet 4 hodiny v noci a Popelka si všimla, že už není ve svých krásných erotických šatičkách. Běžela ven, jenže tam ztratila podprsenku. A protože měla tak malá prsa jako nikdo jinačí, tak princ ji sebral a jel hledat princeznu. Všem zkoušel navlíkat podprsenku, ale všem byla malá. Až přijel k jednomu království. Spíš dvorečku. Mohu si tu podprsenku vyzkoušet? Možná by se mi šikla. Ano. Kam to koukáš? Nekoukej se na mě. A tak si Popelka vyzkoušela podprsenku. Jasně, že jí byla. Nikdo jiný nemá tak malé prsa jako ona. Když si ji oblíkla a byla jí, tak se to okolo ní rozzářilo a zase to zalupily krásné erotické šatičky. A pak si princ všiml, že to je ona, Popelka. A pak byla svatba a měli spolu 85 dětí. A tak žili hrozně až do smrti. Ho, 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 ho.